Takže čau lidi, dneska tady Borec a startujeme hned video. Jo. Ale povím se představit, jsem Borec 1. No, to asi řekl, to je jedno. Tak, máme první, co si všimnete, že hraje Minecraft. A druhý, že tady jsou linie, protože nám se nepovedlo video, tak začínám oznova, bohužel. A musím být tak, no. Jo, kopem tady dříví, už to známe. Je to úplně rychlejší počítač, hele. Vytěžíme všechno, je to jedno. To jsem viděl. Tak, já se jo, tady kamen, rychle, tak to je dobré. To je skvělé, tak tam půjdem. Jo, prostě. To je vrak lodi, jestli vidím správně. No to je jedno, takže si uděláme loďku. A uděláme si krumpač. Tak. Ano, budu to těžit rukou. Přejem 17 kamenů. Na základní kamení nástroje a pec. Tohle, krumpáč, bum, tohle, bum, a teďka jenom pec, bum, a bum, a jde se plevat. Já se nevím, zkusil jsem mám zde. Tak jdeme k tomu vrak lodi. Jo, to nebyl vrak lodi asi. Okay. No to je hodně uhlí, to se hodí. O jo, ten nejhorší. Babel. Asi ne. Já to miluju, nebo to. Má kopa uhlí. A ještě je tu víc. No tak jich to je ale bilion. A pojďme do té jeskyně, co se tam viděl. Dlouho nevyšlo video, já si to takový odpočinek dával. Jsou prázdniny, takže můžeme vydávat víc klidně, jestli budete chtít. Jestli bude na tohle video aspoň jeden like, tak natočím další díl, se chtěl říct, ale... Já jsem dobrý parkourista. Kde je ta jeskyně? Já tady. Tak, dělat torčky, nakopla se víc dříví ještě. Protože každý Minecraftěk si zpívá dříví. Ok, tak jestli se na tohle bude koukat seriál Karet, tak doufám, že ne, ale ty mě asi zabíjí, ale v pohodě. Tak, máme trošku dříví, to musí vystačit, hele. Tak, děláme torčky, no, Stagalson, to nemůže být lepší. To všechno. Tolik práce pro nic. No tak si ne. Jo, tady je něco. No, tak to je zase nějaká blbá skála. Prostě to jedno sekne. No. Jo, hrám na té nejnovější verzi, takže se... to je nějaká jeskyně bombova. Takže trošky druhé. Jo, žrádlo taky, že by bylo dobré. No jo, už no ladně. Kámo dost, ale jako to žrádlo mizí jak fest, jako.
Počkej, tak tam nejdu. Já potřebuji žradlo. Prosím. Vlastně, že tady není. Myslím si, že už to vyskočím. Ne, tady fakt nikdo není. Já se fakt jsou. Proč tady nikdo není? A tam je Skolton. A tady je Zombies. Tak pojď, David. Proč nedostává knockback? Tam musí být spawner. Zde nic není. Já si zvěru tohle, mi to jedno. Tak. Budu sice jako opilej, ale to je jedno. Kolik je? Jak by se tam šel, ale já nemám žradlo vůbec. Jo. Už tady kničí. Tam je Zombies. Jo, to je tohle normální les. Tak no, už nemám žradlo spíš vůbec. Včela, kdyby dávala aspoň něco, tak by se jí nejraději pohřbil zaživa. Ale no, zase sněžné, já ho tak nenávidím. I ta hra si ze mě dělá. Yes! Aspoň něco. Já ještě potřebuji postavit prostě. Yes, tady jsou další. A tam jsou další, no to nemůže být lepší. Nebude. Nebo jak Minecraft filmu. No, mám toho dost. Zděl 11, tak 20 a hotovo. Dohoří. Tak počkej, tak dáme ji tam. Jo. Jdeš tam. Takhle. Tak no, mám trošku žrádla, taky potřebuji se nažrat, no, to taky. Tak, no mám nisu, nemám uhlí, takže to je GG. Já noši můry už na to. Bájom, jeden hnusný vyplitý. Yes! Stává to 3, to není zase tak jako vin, ale lepší než nic, udělám si postav, jo, tak neudělám. Ještě je břízový les, by to přijde. Ale už všude. Počkej, já si zvětším render distance. To je tak 3 FPS. Tak, čuňata jsou tam, no tak tam půjdem. Tam je ten bio. No, si to zase zpátky. Tam je ten strašně dalený biom, já vím. Já vím, jak se zabít ten mob, ale to nedám bez armoru. To ani nápad. Jak můžu tam mít klidně, jestli chci, no ale asi bude mi nějaký třeba železný armor, tak tam půjdem. Jo, mám random flašky, to asi došlo, no. Proč mám vždycky sopel, když natáčím? Když hraju s kamarádem, tak nic, ale najednou když natáčím, tak... Zdraž. Jo, tady je hodně tak, aha.
No vypadá slunce, no tak to je super. Já mám přece, no to je lavový jezero. Aha. Když tam položíme něco, tak třeba tohle. Sem. Nic. Se vypal, ale ještě poslední. Nehoří to, ne. Dobře, to hořelo. Tak jest. Bum, bum. Ne, tak. A Sweet dreams to may not. No, budu. Pes budu těžit. Tak, jdeme zpátky, už to, jdeme do toho lesa. Mně to je jedno. Co to, jestli tam zdechnu, tak to je vaše vina. Ej, kolik je tady těch biomů? Nebo mi achievement normálně za všechny biomy. Jsem slepici. Dobrý den, slepice! Tak už nežije. Prostě teďka před chvilkou to vstalo, no, tak to je super. Jo, ten čas jako ukazuje blbě, jo, jako tohle je blbě, jako vám ukážu, tak je tohle, jo, takže tak no. Yes, zase nějaké žradlo, čuňata, ovce, tak jo, pšum. Zase půl hodiny vypalovat. Tak jo. Ty si myslíš, že se mi schováš, no tak to ne teda. Tak. Já tenhle biom tak nenávidím. OK. Ale to dřevo je hodně hezký, takže tak natěžím. Máme tak 2 staky. Škoda, že fakt neumíš stříhat, protože to je nejhorší. Já prostě u DaVinci Resolve si musím nějakou vybrtou licenci koupit. Mně už stačí, že mám Avast Premium. To mi už stačí. 25, to je málo. Na jeden strom to je celkem hodně, ale víte, jak to myslím. Jako tady ten něco podobně jako Iron Golem, ale ty musíš ničit nějaký to srdce, ne? Nějaké úplně nechutný. Ale to je zajímavá mechanika. Kolik mám biomu schválně? Jen tak se podívám. 9. Jsem dost, hele. Když mám jenom jako moje sekera už to nedá. Ty strávím jenom kopání dřeva. Já bych si chtěl nějaké ty sazeničky. Asi takhle 9. Já si myslím, že se mi zničí sekera. Dřeva se mi líbí asi ze všech, protože to je fakt hezký dřevo tohle. Jako na druhém místě by se dá to růžový, protože to je taky hezký, ale
Na třetím asi normální, protože prostě normální. Tak, neviděl jsem, kolik mám, to už se teďka dozvím, 32. Natížíme si víc, hele. Jestli se chtěl... Já bych se chtěl jako tu sazeničku určitě. Jo, dobré. Běda, jestli se teďka propadnu. Bude to mizet, nebo jako nic? Nevím, co je tohle. Tak. 48, to je celkem good. Tak, no to je skyně zpátky. Myslím, že se ještě zabiju. No, parkourista. Dream jsem. Tady v Minecraftu. Fuj, jsem celý makro. Fuj! Se zabiju. Čekovce tady je milion. Černou vodu. Tak už no. Tak. 13 vln, 19, to je hodně. Dobré, to si vypálím až v jeskyni, protože mám nervy na to, tak jdeme zpátky do té jeskyně a do té obří. Tam, kde se neměl žradle, doufám, že si to pamatuju, kde to bylo. Železo! Nice. Nice. Oh, no, nice. Jede všechno. Já potřebuji 8 na 5 ještě další, já mám takovou dobrou taktiku. Jestli už mám, tak... tak. No zrovna místo žrádla, to jsem borec. Čuňa to. Tak. Tam jsou lepice, já budu po tomhle videu nemocný. Nevím, kde byla ta jeskyně, já už si to nepamatuju. Jestli to je přehlídl, tak... nevím, co rozbil ty sluchátka. No ty jsou drahé, tak nemám si říct. Yes, tady. Doufám. Yes, tady, to je určitě. Takže, vyměníme točky, dáme tu jednu, položíme. Tak. Jak se mám dostat, no, tak to je super, no, tak. Tak jo. Jako nebudu v bydle určitě, jo. Tam nebudu určitě bydle v tom, jak se to jmenuje, v tom bílém lese, protože to je... Měli se na koupit, no. To je super, jo. Vybuchni. To je další. A zdechni už, dobré. Tak. Uhlí. Creeper. Nice. Kamo, já si chci uhlí natěžit. Kamo, já si chci natěžit uhlí. Blbci. Zdechni. More. Kolik jich tady je? Můž hrát. No čor, to je moje stará baba, no tak to ne.
Vybuchni. Kabě dál. Když ta baba jde za mnou. Ty železný krupa. Dělal si srandu, ta hra si ze mě dělala už. Jo, dripstone, more. Co nikam nevede. More! Já zdechnu. Jsi nažrané, tady nějaký. Blbci. Mám si to spam point určitě. To hru rozbiju. Ne! Kamo! Nechte mě už do háje! Tak, udělám to logicky, ale teďka využiju tohle dříví na chvilku. Tak, smoker. Teď dám ty krásné věci a jdeme spát. Já to rozbiju to za chvilku. Já jsem takový blbec. Jo, hele, to se tady vypavuje. Jo, tak můžu dát to železo aspoň. Se taky hodilo. No to stačí jenom jedno, že vlastně. S čím se to vypálí? Co podívat? Jako má obtížnost. Easy. No tak to je super, no. Přijde tak hardcore. Ne! Hej, já tu hru tak nenávidím. Ta hra si ze mě dělá šprt. Tak, takže. Nechci určitě meč, protože to je hrůza tohle. Tak, Iron meč. A štít. Si pickaxe. Že se počůra strachy mám. Někdo zase jde. Už se to vypálilo. No. To je za hodně. Víš co, mě nebaví tady furt čekat, já prostě tohle beru. Tohle tež a jdeme dolů. Máme hodně žrádla. Já tu hru nenávidím. Ale! Zdechni ty, zdechni. Můžeš zdechnout. Aj ty. Jak mě hituješ? To je milion. Zde je rostliny.
A, tady. Nějaké to železo už! Yes, konečně. No, nikam to nevede. Kamo? Se šlo úplně zbytečně skoro. Yes. Další. To je hlupý svod, no to ne. To si děláš, já jdu za ním. Ne, nejdu. Já nic nevidím. Ne! Agency. OK, tak to si za... Ty krása, to bude super. Tak, stick to. Tak. Jsme mají stavět vlastně. Sník, okej. Souvenešek. Co je tohle? To je prostě všechno. Já nechci vyvolat Warden. Já se tak bojím strašně. Jsem nervózní. Potichu, kolik tady je těch senzorů. Já nemám žádný armor. Já jsem to šel. To je koberec, to je dobrý. Ne, musím tam. Oh, ne! Tam je ten vyvolávač! Já se bojím. Neskočím ani blok. Já dám jednu točku. Yes. Ne, to je senzor.
To bude 3x2. A tohle taky bájo mi přijde. To je láva. Všechno něco hoří. To je Ne, to je senzor. Okej. Nechce jaký čistý. Máme další senzor, co tam viděl? Další senzor, okej. To by kříž, okej. Ne, už na to je šlapnu. Mně se hodil tenhle na kalhotek, ale nemá ani kalhoty, ani kovadlinu. To byla chyba tady, to se... Vlastně, když budu aj žrat, tak to slyší, jo. Ok, já to risknu. To nic není. Už nějaké truhly. Ne, tak to nejdu. Já jsem už Minecraftě postal, ta se tady respawn, to je celkem dobrý. Ona. Já stojím, já nebudu se hýbat. Asi další torčky, protože mi už dochází, jo. Protože já nemám to uhlí? Co teď? Já nemůžu nic, já nemůžu ničit nic. Můžu pokládat blok. Vlny můžu pokládat, to je dobrý nápad. Dost! Víš co, já to zničím. To je několik těch senzorů, ale já mám vlnu, takže...
golden apple, let's go. No to je dobrý. Kompas. To je very nice. To skočím. Dobré. Sensory. Třeba jít nahoru. Víš co? Mě už to tady nebaví. Takže jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Okay. S tím nic. Já mám 2 enchant golden apple, kámo. Já se úplně bojím. Jako bloky určitě mám na to, jako to mám určitě, ale... Já jsem to fakt dal. Jsem úplně rád. Jsem úplně rád, kámo. No, nebudu to dřevo využívat. Ne, nic nevidím, ale ještě. Jezuš, tady. Já jsem blbý. Tak. Ono tady nějaká jeskyně. No, počkej. Mám jednu. Dobré, já jdu. Čau. To nebudu ani náhodou. Já nechci přijít ty enchant golden apple. Já tohle mám tady, já jsem blbej. Kam já jsem slepej celou dobu. To je teorie. Kam já jsem tak blbej. Já si jako enchanted golden apple jako jsem nikdy nenašel, ale když se hrál Minecraft, no kur. Tak se nikdy nenašel, jakože nikdy. Na videu? Aspoň to mám na videu, hele. Aspoň něco. To určitě dělejte, protože jako mám, aj vlastně to je dobrý enchant, to je dobrý. Jak jsem, já budu nějaké hoře, ne? No vlastně. Jak dlouho už natáčím schválně? 40 minut. Já počkám si do hodiny a končím. Okay, tak. Mám 2 tyhle skant. Katalyst? To je hrozný jméno. Tak udělám si stack dříví. Už to nezvládám.
Jo, kdybyste se dívali tohle, jo, tak já to dělám, jestli nevíte, tak to můžete dělat i tak. Já si pamatuju, že Enchanted God Apple byl jako fialový nápis. Že mělo horší raritu. Jo, či to tak funguje, když tak. To je něco teda, fakt. Jako, ale já nevím, jak to tam vůbec funguje u těch enchant, takže klidně mi můžete napsat rady, když tak do komentářů. Jestli tady bude vůbec někdo, tak se můžete podívat. Ale jako natáčení mě hodně baví, je to extrémně zábavná věc. Jako není to jednoduchý, jo, to vám řeknu hned. Já se bojím, jestli se mi zničí krumpáč. Co to bylo? OK, tak musím jít hned nahoru. Yes! Yes! Vypnu si tam. Kámo, let's go! Yes. Dobré, já půjdu ještě do tady. Já se zabiju, že jsem měl ty torčky. Se nenávidím za to. Tak to zkontrolujeme. Úplně zbytečně se schrál. Všem zas. Já to tak nenávidím, ten svět mě fakt nenávidí. Já nenávidím tu hru, ale nenávidím svůj svět. Víš co, já nejdu do jeskyně už. Mně už to stačilo už teď. Já se tady půl porozumím. Nenávidím tu hru. Já nesnáším ten zimní biom. Hnusný. Jako je to zvláštně vygenerovaný svět. Tak. To byla dobrá skie, prostě to ještě, ale když jsem šel do tamté, tak nemám ty 2 enchantové zlata a dalších milion věcí, takže už se ten CapCut se odinstaluju. Zítra se odinstaluju. Tohle určitě bude family friendly video, to. Je, tady se začíná. Já půjdu do té jeskyně, to jdete. Jo, se tam byl, vlastně. Tak jo, uděláme loďku a jedem, ne? No tak máme loďku. Ne, to, tady má to ještě půjde. Doufám, že to je teda.
Jo, je to. Je to. Já si udělám dveře. Mám crafting. Pít. Dveře, jak se dělají dveře? Ne. Dobré, tak. Teďka můžeme dolů. Tak. Já nemám. OK. Takže. More! Tak. Tohle, pryč, tohle. Tak. Tolik železa. Jsem bohatý. A to je všechno. Tohle si určitě nechám, hele. Je tu mapa pokladu? Asi ne, že? Tak jdem pryč. Jdem. Já jsem celkem zajímavý člověk, protože vydržím i hodiny hraní. No asi. Padám jak blbec. Kam ten břízový les nikdy nekončí. Já jsem na ně vůdl mečem, to bylo staranda. A já bych se to i zvládnu. Železo zase viděl správně. Další. Hej, komu. To je všechno? To je jako jeskyně, OK. To tam půjdem, ne? Ach jo. Tak jo, tak tam jdem. Šel je to pět, co nejdu. A já ho jdu. Jako můj krumpáč je celkem jako už jako na mrtvý, ale to v pohodě. Já si myslím, že už to je zlato. Železo. Spadl, to bychom se všichni zasmáli. Piju. Tam je hodně železa, ale taky hodně mobí, takže zahaďte palbu. Hej, přemýšlej, zombíku, ne? Nečum do té lávy. Hej, co mu je? Spadl. Tak. Možná musím. No, zapál to blbec. Hej, blbec. Yes. Celkem hodně už. Tu nějaké jedno? Ještě jedno by se potřeboval. Asi může. Proč to hoří? Proč hoří kámen?
Tak se on dostal nahoru asi tímto, že? Tuhle lávu nenávidím. Víš co? Takhle, hotovo. Tak si říkám, můžu projít. Já bych se chtěl jít do desky, protože ona je celkem velká, hele. Jo, tam je další železo, nice. No další. To je hodně železo. Já se dobré. Jo, tak, no super. Já na tu postel. Vždycky to takhle zkontrolujte, jestli tam není víc, mi se to stalo několikrát diamantů, takže se to vyplatí. Bude se lek a spadl někam. Jenom 2, jo. Proč já nemám ani tu vlnu? Vlastně. Bum. No nevadí, hele. Stane se, víš jak. Takže já si myslím, že pro tohle bychom mohli ukončit. Není to hodina, bohužel. Že bychom to mohli ukončit, já doufám, že se vám líbilo. Byl to velký úspěch, že jsme zvládli získat 2 enchantové jabka. Já pořád nechápu svým streak, prostě jsme byli enchanty, ty no Maria. Tak. A to je všechno, no, tak já se s váma loučím, já tady ještě sežeru tohle. A jsme nachystali do dalšího dílu, takže já se s váma loučím a zatím čus.